toho, do toho. No. Teda, ale teď to byla pěvěrná ukázka. Děkuji, děkuji, to bylo moje 2 roky herectví. To bys ale možná mohl hrát roli někoho, kdo hodně brzo umře. Jo, to bych mohl, ty vole. A takovou tu scénu, jak hodně dělá. Ne, ne, to s tou trubkou neuděláš.